Čau, zdravím vás u dnešního videa. Ještě před začátkem videa chci říct, strašně moc děkuju za 1000 odběratelů. Je to strašná raketa. 4 roky natáčím na YouTube a konečně se mi splnil sen mít 1000 odběratelů. A za to vám hrozně moc krát děkuju. Jako poděkování za 1000 odběratelů budou 2 videa. Jedno bude ze Švýcarska, z nejlepšího skateparku na světě, a to druhý bude videopart. Videopart je vlastně edit z koloběžek a možná to budu točit ještě s Mikulášem Ptáčkem. Dejte mi follow na Instagramu, dejte mi odběr, like a jdem na video. Takže teďka jsme na spotě kousek od baby. Jmenuje se to tady, přesně vám to řeknu podle zastávky, protože je tady hnedka. Tenhle spot se jmenuje Dukla Juliska, teda aspoň myslím. Je to tamhle napsaný na ceduli od zastávky. Je tady krásný výhled na Prahu. Je to kousek od skateparku Baba. Doporučuji sem zajet, je to super. A nevím, tenhle spot hodnotím takových 8 z 10, baví mě. Tenhle spot byl celkem dobrý, ale byl tam jenom frontboard a schody, tak jsme jeli dál. Ten spot byl sice jenom dřevěná lavička, ale náhodou ta lavička hodně klouzala a bylo to dobrý. Tenhle spot se nachází vedle Národní technické knihovny. Doporučuji. Takže tenhle spot je tady u Národní technická knihovna. Je to taky libový spot. Je tady železná lavička, potom dřevěná, což je celkem divný, ale jede, je to v pohodě a doporučuju. Taky tomuhle spotu dávám 7 z 10. Tady jsem nic nenatočil, protože nás hnedka vyhnal sekuriťák. Breaking news, tohle si nikdy nekupujte, je to podvod. Tenhle spot je 100 metrů od Vltavský, za chvíli vám ukážu, kde přesně je. Dejte odběr.
Jo. Jo. Takže tomu spotu dávám 7 z 10. Je to dobrý spot, ale je to spíš takový prostě normální, jenom feeble. Je to dobrý. Doporučuji sem zajet, je to tady hnedka je Vltavská. Tamhle. Tak je to kousíček. Nezapomeňte dát like a odběr a jdem na další spot. Tady je další spot. Takovýhle lavičky. Yes. A tady dole. Tam dole je Vltavská a tamhle. Ne. Kecám. Tamhle tak je ten spot. Takže tomuhle spotu dávám 5 z 10. Je to takový, no prostě lavička, dobrý, jako je to simple, ale dobrý, pobaví to. Zkoušel jsem naskočit jakože do prostřed, ale to mi nešlo, ale tak teď se jdem kouknout na Vltavskou a tam to asi už ukončíme. Yes. Vltavský dávám 9 z 10, je to prostě libovka. Vltavská je prostě nejlepší plaza. Teďka jsme tady na wallridu, hnedka o metra, takže to si dáme jako poslední spot a pak už to ukončím.